cigarettes in your Fendi coat. Even though you don't even smoke, always changing your access codes. Yeah, I can tell you no one knew. Yeah, you've been acting so conspicuous. You flip it on me, say I did too much. You're moving different when we making love. Okay, nazdar lidi, já jsem dalšího streamu, dneska jsem tady s těmahle retardama. Může, a jo, on má dva dislikey už. Můžete pozdravit nás do streamu. A my smrdí, vole. Ahoj, nula diváků. Máš dislike. Hehe. On má dva dislike, on neví. Takže, Kde on neví. Tak máš timeout. On má dva dislike. Mě nezajímá, krba je. Jo. Všechno vyjede. Jsi potichu jak moje rajče. Všechno vyjede, jak tak koukám. Ne, jsi potichu jak moje rajče a furt tam máš stream starting sur. A to je lež, protože ty dřív usneš. Tak, teďka je to dobrý, no, já si na mikrofon takhle trošku blíž. Ne, je to laglý, to se mi nelíbí, je to laglý. Ty jsi laglej, vole, tvé máma je lagla, vole, tak drž hubu. Ty jsi laglej, kudo. A okamžitě dej pryč to enjoy the talk, nebo a recent follower, nebo donation, protože ty stejně nestreamuješ na Twitch, ty plebe. Hele, mě uráží našeho spoluhráče, to se rovná kickem. Jo. Ale furt. Hele, víš ty co, já na tebe budu hodnej, dám ti jeden like. Ale to jsem neříkal tobě, Darkmane, to jsem říkal Martinovi. To je jedno. Hele, já jsem midlej, ani nevím, jak se mi to stalo, ne, nejsem, půjdu. Vole, ty jsi taky stopy dobře. Já jdu Mr. E. Ty jsi taky dobrý, ty vole. Dáme vás, Ty, burka, ty si rozhodněme, ty to nebude, ty to bude. Tak, výborně. Nebuď toxic. Mně se líbí, že Martin nic neví. On neví. To radši. Ne, na zemanou mi se dám už řadík. Kdo kde je zapanovaný? Ty jí Sakra, on už to vidí, já už to vidím na tom streamu. Debílku, vole, skurvenej, já jsem si to... Ale jo, jeden napsal OK. Ahry, co je counter do Ahry? Já to pak dám do... Jo, dej to do očetu, já tě stream snipujou, jo. Kamu mi budou stream snipovat do mě, protože vole, já jsem chytrý, já mám tam ten silly champ face. Tak to udělá jak Tyler Van, vole, dej si místo mapy Kiss. To je streamu. Like. So bad stream, so like. Ty vole, no tak to je kamu, support. Kamu, já jsem jenom potkal. Kamu, já jsem jenom... On jde navit místo mě! Nejde! No, Fero! Ne, jde na support, jestli jde na ne, Fero, běž do jungle, Fero, běž do jungle, oka? Proč? A já půjdu na support, easy. Ty vole, to jsou taktiky, kámo. No to je faker! Tactics, ptv. Musíš tam vzít dveře, protože mi tady mlátí. On tam mlátí do své hlavy, ten kokot semilný. Je to zkáza, tichá! Oh. Takže jdeš Aatrox se do jungle, jo? Ne, vole, on jde Aatrox se do hrobu!
Ty už si jedu na večeři, jo, tak čau. Jo, jo, tak čau, tak čau. Na večeři, by the way. Ahoj. Já jdu koukat na lepší stream než jeden tvůj. Jdu koukat na TFT stream. Ježmarja. Ten nejlepší stream na světě. My reportujeme toho, jo, Martine měl by si dát to trošku víc nahlas nás, jakože nás, chápeš? Jo. Tvojí komunitu. Tvojí komunitu? Protože my jsme jediný dva lidi, co doopravdy koukají na ten stream, vole, z těch tvých 20 000. Protože my jsme jediný dva lidi, co doopravdy koukají na ten stream, vole, z těch tvých 20 000. No teďka tady ozvěnák pičo. Protože já jsem si to pustil, abych slyšel. A nejlepší je, že já to slyším třikrát, protože mám puštěný i stream. A ještě to slyším, že ahoj, já chci moderátora, ale pro ne. Ale ne, ale Martine mě ho dluží, no. Já jsem ti dal like, takže jo. Hej, počkej, on ti funguje chat? No funguje, vole. Počkej se, no. A proč tam moje zprávy nejsou? Protože ty zprávy jsou smazaný. Nějakýho důvodu se stane timeout, hele. Ne, ta je. Ne, kámo, však ono tam není, ty nefer. Ty jsi to smazal! Jo, už to tam je, juhu! Taková dětská radost. Jej! Jo, ty vole! Když dostanu... Móda... Budu... Anti-like. Hodnej. Kámo, my chytneme ve... Hele, když nebudeš já píšen, tak ti dám toho Mora zpátky. Jo. Ne, jako když budeš promovat zase jako minulé volepy si ho v videa. Koukejte se na psíka. Já mám protože smysl, ale... Na tohoto nového Nasus Maina, který to daleko... Oh my god, that's hot. Jo, já mám proti sobě zase, ty vole, ještě k tomu maina. Maina. A ještě ti to nechá. A? Promuj můj stream. Já promuj můj stream. Sila stream snipovat. Tak jo, dám ho do očetu. Ej, sila si ti streamom snipovat našeho Nasuse. Si rozdělí on tu stream snap auto. Ten jo! Ten máš. Nejlepší je, že on to je Čech, vole, takže on by ti i rozuměl. Jako mě nějaký přijde, že je to... Mě právě přijde, že je to Čech, takže ty vole... Ty mě, jako, je docela samozřejmý, že by vole... Já mu to fakt napíšu, kam se mám nějak bude reagovat. Napíše, vole, ty čuráku, vole, na takovýhle kripliseru. A pak se tam koukne. Jo, díky, aspoň budu vyhrávat. Okay. Ale jakože fakt nevím, jak si to jako představuješ. Dark Way, zkus mi dát suba z jiný, subscribe, vole, z jinýho účtu, když teda máš těch... Ale to... A počkej, abych dát taky ale, subscribe, ale vole, to se ukládá podle iPhone, chápeš? Ne, když dáš jiný účet, tak ti to funguje. Tak já jdu na televizi. já jdu na televizi. Tak běž na Streamlabs, vyzkoušej to, jestli se nám to ukáže na Steamu, vole. Yeah, můj bože, s kým já to zase hraju. Přepnout účet, a tak já si musím ale vytvořit, vole, nový účet. Vytvořit? Já myslím, že se nemusíš vytvářet, vole. Počkej, já se řeknu kamarádovi na účet. Já vidím, lidi, co si prostě myslej, že prostě najednou můžou jít na jinou link. Já mám problém, vole, máš tady... Já jsem kamar zde! Ty vole, jdu do pič! Ježí Maria, neřví, vole, a Droxy, nemám tě rád. Jak se jmenuje ten stream, lolko flex? Jo. Protože když napíšu Martin Hruška, tak i přesto, že máš tam nejvíc odběratelských kidů, vole, tak se ji nenajde. Online. Tak dám ti odebírat, ok? Jo.
odebírat. A ten, a zvonek. Máš tam nějakou aspoň krásnou animaci? A doufám, že tam mám minimálně, vole, 10 000 srdíček. Kámo. Úplný hovno se stalo. Kámo, já vidím. Martine, je to skem, úplný hovno se stalo. Mně se ani nezapracuje, že jsi mi toho suba dal, ty vole, chápeš? No vidíš, je to skem, to říkám. Tak zase ruším odběr, čus. A ne, kvůli, ne, jako takhle, abych ho tam nechal, jenže je to určitě mýho kámoše, vole, a nemůžu. Tady asi potom asi tam už nebude můj kamarád. Já mu nevíš, proč já najednou odebírám nějakého Martina Hrušku. I když ne, jako on je to, on už je zvykla, že se mu občas jako naučit. Úplně taková klasika, ty vole, víš co, jednou za den, vole, jednou prostě za den, vole, přijdu na ten účet a najednou prostě, Darkman je online, tak nic, no. Je to, ale já znám údaje od všech jeho, vole, e-mailů a tak, vole. Ten k tomu, že má jenom jeden e-mail. Je to heslo na všechny účty. No však, ale jako pak na obvěstění na Wordovku, na e-mail, i na to, i na lolko. Jeden člověk fakt jako není normální. Já jakoby takhle, já mám taky, že já tam vždycky měním písmena, že jo, velký malý, vole, takže tam je člověk nějaký hopík. No jako já taky, já se krásně. Ty debil, ty vole. Nech mě, vole, ti říkám. Dve, o? Co je, cože? Nech mavý. To Sajla se přetradoval. Ale má dabeličko, kdyby vás tak hodně. Point. Ono to furt dožuje. Tak hádej, by mě chtěl dostat asi hook. Ale kamo, ne, mě nedošlo, si tady nefunguje, že to? Citrolevo. Tady nefunguje citrolevo, Martina. Volče, jako tady. Jak jako citrolevo? Protože nemůžu dát kopírovaný odkaz, takže nemůžu počítat. Já jsem si říkal, ty vole, jak musíš se trolovat do vole. A on je úplně kokos ten Sajla. Ale... On se nechal dát redit, teď to nejde. Říkáš, že mu by ani ten stream side nepomohl, jo? On myslel ještě. Nejmu něco! Ha? Konec! Damn, dobrý. Taknul si to ty plebe. Výborný gang. Taknul si to ty plebe. Já jsem si lokal. Staknul. Hej, máš tady nok. Máš štěstí. Jinak bych ti reportnul za inting. Jsem vole tady řval, vole, 12 kokote, vole. Ty vole, tak jako ono ve chvíli, kdy tady vole nás slyším třikrát, tak já to moc nerozumím. A moje vejna úplný hovno dělá, report. No to je vejna, to... Report my support. Kámo, proč jsme ho takovýho kokota tam pouštěle? Přesku štětle. Jo, dobrý jo. No. Dobrý mid lane. Ty 10krát to slyší, pomoc. Ježiši maria, ale ta vejna mu... Kámo, koukni na toho hasadího, to je profínač. Je. No. Já nevím, já si dobrý, mám flash na tom boku. Já mám 60 MS, kurva. Jo. Tak nemáš ten ammo, hlad. Nemám, no, ale... Nechtěl strávat. Ano. A ten Martina, tak co neudělám pro Vice? Ne, co bych neudělal pro News? Pro penízky, co? Jo, Aatroxy, I'm going. Ale holka game, multi flash no, dát mi ještě vaň pinball. Oh, god trash ty pičo. Rozjebejte je, rozjebat, toho ven, do sraky. Já tě u auto atakuju. Jo, mám má elektrofiu, já si říkal, proč mi dává takovej moc velký boost. Zabít. Já si říkal, proč mi dává takovej boost. A ten Yasuo, co dělal? Kámo, počkej, I am here in 1 minute. Kámo, a tohle jsme pustili na mid. Vidíš co jsme udělali, Darkmane? Takovouhle pičovinu.
zjistil, jsme na tom auto, tak to pustíš. Lezeš mi na nervy, ty kundi bády z pičina. Teda pardon, vlastně já nemám mluvit, no vlastně já můžu. Když tady mluvím já, vole. Já tady mluvím prostě, vole. Zmíření. A jo, takže, zmíření už dávno mám, vole. Lepší je, že nejlepší je, že nás tomu nemůžu dopadnout, když hodně říct. A to jedno. No až bude, až ten, tam můžeš maximálně tak dostat no donate. Což nedostane ani jeden z nás dvou, takže je to úplně jedno. Hej, ale Darkmane víš, ale ty můžeš, já ale na tvým streamu můžeš řeknu slovo na N, tak dostaneš ban. Tak to si dobrá ultimátka, Oku. No, zkusím. Pěkná ultimátka. Hej, celý ultimátku. Do něj. Já říkám do něj. Jo. Ok, I'm going on the večeři. Počkej, ty jdeš pak pryč. Ne, já mu odeberu moderátora za tohle. Já se cítím, jak když jsem hrál toho Udyra, ty vole, minule. Já mu... To odeber, třeba mu dej bány na to, ty vole, tak to co nejpůjčku. Ty moje trashovi mi dva killy! Čemu? Jdem pocit, když naše ADCčko odejde. Jaký ADCčko? Dítě to supporty debile! ADCčko má dva killy. Ty vole, já bych taky měl dva killy, kdyby mi je nevyžeral. Ty máš 0-1-3, no, máš 3 asisty, nemáš ode mě. No, a jestli mi ho někdo sehrá na topu. Ale já to potřebuji nas taky, vole. Vole, jsi nazil, tak si nemůžeš nasakovat mi později. Zajekalo, vole, co to je za burst damage? To nemá žádný item, je to... vole. Bo už ty tam letím. Ano, no, tak si pasit, tak si pasit, tak když tak zapnou, ty má. Je tady jenom rozmrdám tady toho. Já mu to backuje, tak to je dobře. No, tak ať to backne. Jo, to neřeším. Není to moje, ale... To backne prvně, pro mě je to dobře, jedně. Tak, teďka si seberu toho kanóna tady v klidu. Nádhera. No jo. Farmení jedna básně s tím má to psa. To taky je dobrá, ty vole, dobrá farma. 63 farmy, clean. Cože je u někoho tak? A víš proč, protože byla tady ta vrhova neúplně postížená. Ha. Gratuluju, to jsi mi udělal, no. Dobrý flash, kamaráde. Silas flashnul. Jo, a ještě mám kvůli tomu, to bude mít Leaf Buster. Tak se postavit až den. Debílku, vole. Já mám damage a on do mě jde. A použije Wčko. Jo, já nevím, tady před chvilkou před chvilkou zval. A damage, a to nemá ani jeden item. Tak postavil Lost Chapter a najednou nedává damage, co to je, kámo? A Nocturne. Pomoc farmí linku, to síla je srandu, tak to je god support, to je, no, trošku misklik s tím. Trošku jsem se miskliknul řečí, ty vole. Nocturne support, pěkně já. Oh.
234 ty vole staku, not bad. Nejte krásného Darkmana, jak to hezky afkuje na tom spawnu. Naše vejna už se trošku rozjela. Mat. To by dokud nehodila shutdown, jenom je do hlahovičky. Tak se na to dávej pozor, já ne, já. Ale třeba, že si ho jednou zabil? No tak jako jednou jsem ho zabil solo a po druhé jsem ho zabil, když jsem tam byl já. Já jsem ze... A já to říkal. Hej, ale vole, já mám 1-4. Já mám, on chcípá, vole, sám. Má 1-4. Jako jedna, a... Díky za LP, vole. Ale já bych to neříkal tak jistě, jo, já nevím, jaký je rank ten Lucian, ale podle mě to bude nějaký. Ten Lucian má, vole, jedinej, to je já problém se nevidím, tak je ta hry. Může jí napídit ho pan Jastro. Hej, můžeš mi vysvětlit ten tak, že ono nedostane slow. Včko už je bufflý nebo nerflý, nic něčeho. Jelej, potom jim to. Jsem Ato. 0-1-4, ale vole, nedávám damage. To je kvůli tomu, že vole, vy si tady děláte, co chcete na mě dělat. Yes. Já vás tak miluju všechny! Ty pochcany, já se ho si dám udělat kill jenom! Jako víš co je krásnýho, já jsem teďka někomu dal možná rubble buff. Já nedal jsem někomu buff. To se stalo. Olej, tady jenom proto, že já tady vždycky přijdu a někomu udělám kill. Ale někomu... ne, že se zase hádáte to. You are idiot, můžu solo. Protože Yasuo, Yasuo troller. Měl jít na mate za prvý. A za druhý, vole, neumím. Vůbec neměl jít. Tam, debil neměl ani vůbec samý. No, musíš si tam ty kopy. Já jsem si myslel, že jsem tu bardu neplacenul, ale on jak ten dom to udělal za uši, jo? Tak jsem neviděl, že jsem tam tu bardu placenul. I svině, bojuj no, se mnou. Feru, já ho zkusím hooknout, jo? Nebo, dobro. Já nemám nuteno. Já už mám to stejně s shit broukenou. Hej, midlane! Ese, teda, top lane, ese, jako. Ty mám jak věřit, když šel ze zhorní části džungla. On je úplně, kamo, on je úplně useless, on nic nedělá. To zabije. No ne, ona mě hlbě tureta, protože vole, já zapomněl, že vlastně jsem do rohu trefí. No a co, ten je vole kokot. To mi stačí. A on je ne. Bany, ještě, prosím, Vejno. Oni tě nechávaj, okej. Bude mít pět a tu. Si mě nechávaj si farmit. A hlavně trash nemusí být to. Velký level, mu stačí, když trfí hůky, vole. Já jsou noob. Já možná budu, ale já mám pět asistů. Jeden mi sežral na sus a dva mi sežrala botlinka. Těmi krásně mi to musel sežrat ten debilní trest. Ty vole, drž hubu, kámo. Já jsem toho lušná už ale já jsem tady 1v2, kdy to pochopíš. Co?
Čítal! Kole, ona do teďka, do té doby, dokud si ty nepřišel, tak ona měla 4-1. A teďka má 4-2, to je nějaký divný, ne? No tak kupáš, ne, já ti nejdu pomoct, tak na to staruj. Tak to seru, já tady vlohy jenom tady chodím a děláme jenom objektivy. To jsem jenom jediný dobré pro tenhle ten tým. Ani jednou jsem tak rozmyslím, nebo zasáhle se možná. Ne, jak se mi triggeruje. A půjdem na mid, jo? Máme účinu. Wow, fakt jako já ho reportuju. On trolí a ještě nic, a ještě mi vůbec nepomáhá. Ve takový vole insane na sus place, easy vole si tady zandávám vole 2v1. Ale nikdo na to, a nikdo na tom stejný. Jo, na sus. Třeba neumí říct, hey, ten, co? Hej, ten vidět, že ten jasol se traduje, má 7-6. Já ti ho pomoc. Do prdolo, on nikdy to nebůže! Tak asi cítím já celou dobu. Ne. Zabu. Dead hot. Já to nestak! Já jsem pokus. Já jsem totálně abnormální debil. Na tom streamu, na streamu, který když si někdo učine, tak to musí učit. Kdyby tam bylo 1000 diváků, tak už ty vole celý chat zaspamovaný vole Rofl XDL. No jo, Darkman, já jsem musel na všichni, je toho jasu. Kde je? Já jenom, já, aby se cítil, jako, že máš fame, že jo? On do Kanada, this is a new na. Jakože? Budeš mít copyright za to, jak tady zpívám lalala. Já bych chtěl copyright a mát tvoje songy. Kde budeš, no? Chceš to kot, že jo? Ty vole, to je nefér. Mě by takhle nechali, nenechali pušovat to na zkuse. Aha, 3-2-1. Prostě na fuchno. To je nehořící, než prostě na sus. Já fakt nevím, ono jako fakt jako... Když to někdo si říká, tyvo, jak to mohl dát? A já 3-2. Prostě na fuchno. Jak vyhrát? Just na prostě zapíchnu. Za nasuse. A prostě zapíjej. 7-0. Just, ale, just tak jdeme vidět ještě větší peklo. Toto to je vole, potřebujem delta okamžitě pičo, ta vejna tady vole, vole to psychicky nedává. Kule, jak si tady Martin vole. To děláš, ty tady dáš vole do fontány nebo tu do pičí? No jak se Martin směje, ty vole, kdyby neměl ani jeden kill, ty vole, tak to nedá. Počkej, a však to ani není určitě vidno, až teďka, to je nefér, oni byli jenom tři. Aha, Morgana. WTF, kámo, ty vole, tak tohle byla nic easy hra, vole. Za tohle chci S++, ty vole, hej, sorry, že se tady tak musím. Kolik jsi měl staků, ty nube? Tak je, ne, 555. Sorry, ale okolo 600 až 500. Už nem... Dobrý, já honoruji, no, já honoruji Jasua. Taky honor Jasu. Hej, on mi dal... Hej, mě se hlal gol klient, to ti zajebalo. Hej, mě hasagí. Do piči a dostal minus LPčka, co možná to je? Možná tím, že si lívnul tu hru. Já ji nelívnu, já byl jenom afrkej, že jsem ji nelívnul.
Hej, mě ten Yasuo pozval do Ranked Flex. Protože ten Yasuo psal next game together, guys, napsal, vole, že next game let's go together. Ej. Vím, byste proč to líbno, ty potahá v píno. Kdo? Jo, Darkman, no. Darkman! Ježišmarja. Ej, kámo, sami vysrali. Sami vysrali, čo to je. Vole, co to je za blbečka, on mě tam pozve, vole. On chce jít 1v1 s tím Yasuem, bo co? On chce jít 1v1, ne, tak nejde 1v1, sákra, asi si myslel, vole. Jo, v pohodě, já jsem jenom vyjádřil, až se zabije, a no, jako, prostě jsem mu dal samý pochvaly, samozřejmě. Já jsem si myslel, vole, že ty ve, co bys tak jako dělal, kurva, vole. Na prdele. Já prej. You are so bad, Yas. Jako, jak já první, že hello, on že hello, zbyl jsem připadat, že what am I doing here? To se odpojil? A já prý, you are so bad, kill yourself. A pak jsem to odpojil. Nebo by tam na mě vole hej, kámo, my jsme včera regulérně hráli proti lidem. Ty vole, ale hraje se proti člověku, co se jmenoval Dazer Low PC a pak ty vole jungler. Dair, ty jsi měl proti jungler, sobě Daira. A pak ještě jungler, který se jmenoval Vita. Ne. Jarvana. A ten Dazer Low PC hrál Garena. Ahoj, kámo. Matěj Balí právě zapl Dotu 2. Tak to instantně. Tak to ne, kámo, takže. Čau. Reportable materiál. Už ne. Nikdy víc. Počkej, to napsal ADCčko. Can I top? OK. Sekunda. Ty brko. Report. Zabanoval, hej, měl jsi spiknout Zeda, pak by tě Yasuo zabanoval. No pak by mi zabanoval Zeda a Yasuo by mi zabanoval enemy team. No to říkám. Díky, Yas. Ne, já jsem to mástra, pohřte mi ho nezahrajou. Kamo, mám las druhej, jsi druhej, mám las, ty vole. Kamo, když se zlobí. Hej, lidi, mám jít Akali, nebo Tristanu? Akali, nebo, počkej. Půjdeme full Yordle, ne, ještě. Pojďte, jdeme Yordle. Já jdu Karanínu. A kecám, Džuke. Tak si teďka cítím, tak toho jdu hrát teďka. Postavu. Ty vole, já přemýšlím, co jít, ty vole, když tak nic ADCčko, kdybych mu chtěl říct, vole, že jo, běž, vole. Když počkej, já počkám, co pěkne za to. Trinamer, tak to ne. Ok. Jdi top. Ok, jdi top. Díkes. Ne, proti mě je tahon. A víš, co je největší smutný, že právě že já to, že bylo to dár. A musíš napsat, ať ti pěkne trashe. Kale, okej. Ej, to na ty lidi, co si prostě myslíš, že... A to je bučné, ne, ty vole, to by mě úplně nejvíc zabilo. Já nevím, jestli mám jít kleptomancy Dravena, nebo ne. Je mám jít klepto, anebo Conqueror. Dark... Běž hovno na druhou. Běž radši Dark Harvest, ne, aby si dal hovno, co to je. Dobrý nápad. Ano. Fuck je. Já jdu IPC, hehe. Ne, nevazem.
Look, thank you. Boom, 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 Eliushi can hallet. Boom, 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 prosím, byste klady v dolek. Boom, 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 vypojil ty buky. A za tady to dostaneš copyright. Darkmanovi jeblo. Ne, tobě jeblo. Protože jsi píjíča. Jseš jenom kukunda. Ale ať to pikne, nebo ho zaslní. Jeans Morganou, štěstí. Dobrý no. Fajra! Fury! Ty tady volá, já volám s matkou a ty tady. Ať to pěkně nebo ho znásilním! Počkej, cože máš? Já jsem volal s mámou, a ty. Já tady, to pěkně nebo ho znásilním! Jo, jo, a jí byl znásilný tým. Yeah, yeah. Jo, já půjdu Intel Movie Warwick. Hej, vážně. Haha, já jsem jediný. Hej, vážně mi napsala. Diváko, koukám na tento Dead Stream. Počkej, co mám za runy? Dobrý, už. Martine, já jsem ti napsal hezkou věc do chatu. Pěkná, hele. Kámo, normálně, já tam vidím normálně pěknou zprávu. Že vole, Messi... Tak se podívej na tu zprávu. No a však, vole, však. No tu zprávu. Kde? Ale tady, kdy vidíte spin u Martina. Já jdu promovat fyzika. Ne, kecam, kecam, jo, jako Martine, jo? Ne, zkus to, dostaneš. Já ti nedám moderátora dolů. Ne, nedám, nedám, vlastně, nedám. Když Martin řekne, že nedá Garbage Drive. Ale ty jo, tak... Počkej, co? Já si nevzal Dark Harvest. WTF. Ale já si to pikoval Dark Harvest. Ale kámo, ale já jsem ho nechtěl promovat do píči. Ne, nepsal, já jsem tam psal něco jiného, vole. Je ty žal fakt kundové, ty vole. Pěkně. Pěkně. In dva... In... Trivago. Trivago. Jo, to je fakt jeblo. Ale pak úplně to dá. Ne, ne, vole, já nevím, kdo tady, když máš nakreslit hotel, nakreslit Trivago, vole. Tuvago, Trivago. Nějaký Trivago, vole. Ne, to tady tam má čistý, ne, že vole, dát svůj čokoládu do ledničky, protože se roztekla jak kokot. Tam to sere, že se roztekla. A víš co, jakmile vole tam piknu tento planer, vole Trinda Mera, tak já, jo, go, běž to, běž to. Guy, do you like this? We will know! Hey, Preten, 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 Fero do toho očetu. Guy, do you like this? Invade. I have 3 irons and 1 bronze. Doesn't get better than this. Hey, myslím, že bychom mohli tomu Warwickovi pomoct. Já myslím, že bychom... Ne, nemusíš. A on je to... On je to VV. Já jsem měl původně jako v plánu mu jeniknout to Redsko, aby ho nemohl zabít, ale... Já tě nahodím ke stěnu, no! To vše, já by si mu resetnul. Víš co, já budu tak, já postavím... Míša právě streamuje.
Takže lidi, místo toho, abyste koukali na tento shit stream, běžte koukat na Míšu. Na jakou Míšu? Na Herninovou Míšu, ty debile. No dobrý, já si myslel, že myslíš to. Já jsem myslel, že myslíš, no právě. Ježiši Kriste. Prija, na jakou Míšu? Hej, můžeme do nich, já mám dvoj TV. V také. Takže já takhle přisprintuju úplně a dostanu to pí. A jezí čím se. A report midlane. Že napíše, ale já nechtěl hrát Akali. Já nechtěl dát proti Telonovi, no. Kámo, já si přičel z Magi Flash. Morek, to taky ječko, no. Vedle. Kukni ho. Fuck. Co? Hitbox. Co to je? Dobrý dvojitý Včko. Skidili, A vás, že kdybych tohle udělal útrašit, tak mi to klidně husne, vole. Hej, už mám jenom na jedno kvěčko, jestli to zajímá. Já mám... Jseš blbej, no. Jako fakt mi začíná pěkný ztráty na kočinu. Ale hoši, nebuďte toxic na tomto velmi příjemném streamu. Já jsem family friendly, tady nepodporujeme žádné. A za chvilku Martine, do you like negras? Kámo, Co to řekáme? Ale víš, to je zajímavý, že na streamu nemůžeš říkat tohle to na N, ale můžeš pouštět písničky, kdy lidi celou dobu jenom říkají. To slovo, chápeš? Jako ty fakt jako fitíš celkem. To no. Koko. Běžím. Já jdu A, to je blika. Běžím ho, čuchám mu ponožky. Jsi pěkně dost, ty vole, cítím to, ty vole. Myslíš, že se ani jednou nevyměním za svůj život, ty vole? Za celou hru. Aha, on se vyměnil život, to je za to, za kdyte. Ňam. Týk, pomoc, maminko! Co to je, vole? Co to je za hitbox tohleto? Budlinka, bullshit, spinka! Tady malovaný hovna. Jakože... Že on tady prej malé úplný hovna, jenže já tady furt dělám pí, ale kámo, jde. Kámo, jo, no. To mě nemělo hitnout tamto. To ty Morgany, to je prostě broken. Počkej na mě. Já nejsem broken. Držím, úplně to držím. Co? Vejpůl. Ale to je tohle, to prostě já to jebu vepsi, kolo čůst. Dělejte hoši, já vám tam budu, tyhle, vlastně s fuckboy gang. Tak čekej. Počkej, mám kuličky. Hitni do toho, ať nepřijdeš u sekeru. Já jsem přišel o staky, že jo, předtím. Pomoc, brouček, tady je brouček! Tyhle, kam jsem odjel? Tady. Pojďme! Hajdle! Support, kdyby si viděl ten hok, co jsem podal. Víš co, ale za tohle to teďka bude pikat Martin. Ty skurvený píčin. Debile krávo, debile píčo, skurvená. Ale je to na tvém streamu. A to je jedno, on nemá family friendly kanál. On není pak Strix. A Demolition. Ha, vedle, Dominiona studala. Křiva. Ale pomůže mi někdo s tím Drakem, prosím? Ne.
Nevím, mě třeba, my se tím koukáte na menu papu někdy. Já ti ho odtáhnu. Mám asist, jo. Počkej, já mám kuličku. Trošku žubu nebo na tebe na flashu vznikneš, ambo ale počkej, to něco vidět? Pojďte na to ten damera, jo? Tak ono je to asi došlo, když jsem dal to na kuličku, že jo? Neee, pocen! Easy. Ňam. Co? Ňam. Ty jsi neviděl, co se mi právě stalo, Talon stál uzdí a dal kveč. Tak máš lifestyle, no skoro. Nemůžu. Kamu, já jsem na to očí nadal, protože jsem se na něj rozběh tím do blučka, on flashnul. Já si seberu, já si tady musím sebrat na šestku a pokud... Mám kuličku, mám kuličku. Ty máš koule? Ne, mám kouř. Ty koukaj! Ty máš koukaj. Mám kouř. A tak jako on tady bere normálně prostě moje kuličky. Bože! Co děláš? Co ti jebe? Prostřed teamfightu. Hej, for real. Ne. Tak aspoň. Kurva, tak aspoň když rychle pryč, ty ale tak čtyři. Já jsem vole reconnect, jsem teďka zmáčknul ty vole. Hej, kámo, mě to nefunguje, mě nefunguje. Barviku! No? Pomoc! Mám kostičku! Hej, čete! Ty double kill! Ty vole, nemáš žádný čet, ty někdo se na to kouká, jsem já ty kokot! Kurečně, vás to zaplo! Čete, vidíte! To je ty debile, já na to jdám! Co je ty kokote? Ty se moc koukáš na to. Na. Bude tam furt. Hej, ale pojď už sem do prdele, ty Warwicku spíčena. Vole, já tady pomáhám tady tomuhle tomu píčuskovi. A ty pomáháš tím, že ji zabiješ, vole. Hej, počkej, já jsem... Letím! Hej, vole, já jsem... Běžím! Puchni ju! Hele, do... Zdrhej si. Nebo ne? Jaha, takhle. Jo. Nebudeš útit. Zákaz útin. Ram, každý dělám za sebe. To bude ten čin. Já někoho cítím, kdo to je? To je ten čin. Pojď. Kukni. Kukuj. Tak sníž tu kontrolku. Sníž tu kontrolku. A tu nemá vole range 10 000 ty kokot. Prž hubu. Teď tam dostáváš někde 3 stuny. Dělej, drápej! Ale report! My jsme po Češi, jestli by vás to zajímalo. Don't be jealous. Ale to kurva nezajímá! Hej, já mám... Hej, já... Rychlej! Víc těch spamů! Víc! STS, no. Ne. Na TS-ku, no jo. No a? Tak... Aspoň na streamu. Jo, a... Běžím. Já mám ho! Vyžral jsem kila. Co to je za hitbox? Ty vole, ale teď nepušuj! Hej, Darkmane, když ty nedáš skoro žádnej hůk, vole. Mňam. Jo, jasně, to
protože já nechci hukovat miniony, chápeš? Aha, no ty probíl. Já nevím, ale mě se úplně nevyplatí jakože hukovat miniony mezi já dama. Neříkám hukovat miniony, ale třeba tu Morganus. Ale ono, když jdu za minionama. Držubu, jo? Máš 0-3, držubu, Fidre. Držubu, supporte, jo? Abych ti brzo neodpadl. Já bych tam běžel rád, kdyby mi nás tady trinamé nepinkoval. Já neslyším ani vlastní hubu. Já ti klidně odeberu. Nevyhnutelný! No. A ta ani do... Já to mít! Tam fakt, ona do mě, ale koukej jo, do tebe úplný hovno trefí, že jo, jenže do mě to ve... Jo, pičo sekla! Já tady. Hovno mám. Amo, nechte se podívat sem, já tam mám to ten... Kámo, já tam celou dobu měl v tom keři, já tam měl celou dobu Warwick v Putinu. Když ji tam nemám. Byla tam. Kolik jsi dís? Tvoje tam, tam byla Morgana, ty kokot. Není pravda. To je lež. No, ale to pinguje už, no. Dobrně. Kdyby, papa. Kámo, však koukej, jo, ten hook má... Když tady, tady stojím, tak to dožáhne sem, vole. Uj! Oj. A ona tam má dělat ty štapku stará Morgana. Trefí každý kvečko do mě do píči. A jde posraný. No jasně, vole. Za prvý letí to 300 km, vole, a pak ti to dá, vole, stů na 10 let. A do tebe to netrefíš, jo? Mě predikne úplně pro každý. A protože já jsem pojistě spak boj, ty vole! A ty já mám na tu predátora, ještě když jsem byl nasraný na Gina. Ale tebe ne. To pak nikam to počíš. Nechápu, vole. Drama. Drama. Vidíš, vole. Dáhni do prdele s tím spellimunem. Dáhni. Kukni. Hej, ale tak běž do prdele, vole, ty šuráku skurvenej, vole, my tady kradeš farmu, ještě jsme vyžral, vole, kanona. Jak jako support? Ne, Martine, máme ti všichni rádi. Martine, my tě máme rádi. Dobrý, já to nejsem, já ani voda nemám. Pro, dobrý, já to nejsem. Zabiješ, no demíč, máš účko? Lol, jsou. Ale já myslím, že ty, já nevěděl, jestli ho zabijem, jakože, já se sebe nekoukám. Kokot! Ty, Tresko, jsi už kakotus! On to hubi! Nechá zničit tu retu? Táhni do prdele! Táhni! Ale už! Ale někoho cítím. Počkej, to říkal, to, ty jsi stěžoval Martina, nebo to jsi stěžoval Fero? Já jsem si nějak moc stěžoval. Já jsem si stěžoval. Jedu! Kam pojď to outstradneš, nebo outstradneš, outplayneš. Oh my god, nic nejka, bacha, ona tebe skončil, dělá piruletku. Ale... On udělá z piruletu. Počkej, zůstaň. Pse, zůstaň, sedni. To je zás. To než piško. A je kurva už. Nevím, kde je. Já jsem tak. A já mluvím na drive na TikTok. Neber mu ho, joink, no. Čeká, jsem to sebral, vole, že mám kuličku.
Hej kámo, viděl jsi ten nový někdo, ten ten Owlwrecker. Co ten pod nami, Dragona. Jo, není to asi tak špatný item docela. No. Dobrý na movement speed. To. Owlwrecker. Co je dobrý item nebo špatný nebo co? Když si dáš další předměty na pohyb, tak vedle Rapid Fire Cannonu je Owlwrecker. Ne, ale prostě to... Jakože to mám čet na duretu, jo? Dělej, běž po ní! Jo. Dobře, jdem zpátky. Aaaa, ona řídí! Kdo dostal přes píču? Report. Tady ještě někdo další. Já je Brouček. Ale... A to je jakože... Jak se to jmenuje? Ohm. Orn. Ne, nevím, jak se to takhle píše. No to je zase mrtvý, kam běžím, vlastně je to mrtvý. Ašek. No teď jo, jsem říkal jo. Ohm. Ohm Wrecker, vole. A? Já jsem ti rozuměl o Orn, jako z nějaký Ornův item, vole. Pojď běh. No, emma, bro. Dej Ečko. BUM! Počkej, platítka! Že je hacker. Demolition. Zdrhej. A dáme Gina, pojď a hupnu spod turety, pojď. Tak jo. No, já se štiku do... Jo, je tam. Dobrý, udělali jsme misi, jakože první čas. A tam bardu. Já rozničit turetu. Tak hlavně ho hupni. Jo. Ahem. ultimátní schopnost prostě. Ty tyhle alborník se healuje, ty vole asi ne. Ne. Pavod. Pavod. Typni tam ty píčo, ale jak ty Morgana hodí tečko do ksichtu. Tak koko, on flashnul. Fuck, vole, ty jsi čurák, Darkmane. Ty vole. Ale já bych to možná přežil. Ale jenom možná. Jo, furt lepší než abych měl dílenku přes celou hru, ty vole. Ale chápeš, vole, já tam stojím, doufám, že vole, to ještě stínu. Halo, mohl bych zjistit, proč já jsem jediný ve stanu. Že nesmí, ty vole, to si udělal, tak si dal ultu, no, tak si to, dělej si to sám, já to nebudu dělat. Jako hryznu. Zapouzl jsem se do jeho první dobí. Report my team. Ok. Report mojí. Ty jsi měla být vole mid lane, já nevím co ona měla být na boku ty vole, tak ať si nestěžuje, to nemá Vayne. Ona prostě hraje Vayne jenom na topu. Protože vole, je to range abuse champ, vole. Co hraje na top lane. Počkej, hele, chce někdo vidět speedy? I'm dying, help me. Ještě mu tady joinknu jeho red buff, to je blue buff. Ne, pomoc! Ale proč já jedinej tam fightím a vy všichni na mě čumíte? A já tam nic neudělám bez sustiny, jenže kam pokop to, že tam se nevyšlo to nějaký Rambo. Na betě. Dobrá, já jsem tam všechny cisternu. Může mi někdo vyzvedli, proč na Draven si bral blůčko enemy? Protože já nevím, asi můžu. Jo, protože on rád jako pomoci na soupeři. Do piči. Táhni do prdele, kady si. Děláš, Audel. Tu si děláš.
Delaker, noob, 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 kámo. Jaký vole, insane. Máš jenom štěstí, že ten džin je nevypočítavý idiot. Hej, je dobrý, že ten, že, a Martin má hacky, jestli si mohl všimnout. Je nejlepší, že bych mohl nahlásit Martina za externí program. Tak nezná to, že vidím, že máš motherfucking Santa Clause, vole, nějakýho spíčenýho, ale reálně máš Nostina. To máš nějaký bugový, vole. No, přesně tak. To se mi nějak nezná. Já bych to nahlásil. Dámy a pánové, já vám klidně vyfotím na toho. Martina, můžeš mi říct, kde jsi na to vzal prachy? A mohl bys mi taky říct, kde jsi sebral to, kde jsi sebral Hextech, Hextech, Ramusek, kde jsi ale sebral Soul Stealer Vainu. Může mi to vysvětlit. Protože jsem dostal 10 Gemstone, takže jako ticho. Jo přesně, já jsem protože jsem, protože jsem dobrý. Zbedny jsem dostal. Kámo, tak já jsem reportej. Ne, Martina, já jsem reportej. Měj se tomu ty píčovi chcaná! Kámo, takové jde. Darkové, kurva, to strašku přepísk. Ne, víš co, já jdu feedit. Ale mám záznam na streamu, chci zůstat bán. Ne, já jdu feedit. Já také budu držet celou dobu F3-ku. Aby byla hezky kamera na tom. To. To bude záležitý. To znam na streamu, ty kokote. Jo. Na Warwicka. Jakože myslíš na Warwicka nebo na mě? Jo, jasný. Na mě to dej. Hlavně to dej na toho novýho junglera, jo. Protože já už do žádného barona ani nic nejdu. Ty pojď prdel, já tam budu běhat jenom jungle. Bej, takže jsi jungler, když budeš běhat jungle. Pomoci, že by... Žiži Maria, ty vole, no. No tak čo, no tak jo. Žiži Maria, Fero, však to byla jenom sranda. Jo, jasný, strašná sranda, víš co. Fero, tak koukej, tady máš kill. Ne. Dobře, nechceš kill, tak ho nebudeš mít, no. Já běžím. Jste rozkomelý, vole. Dobrý, dík. Snaví, chyba v počtě. Chyba v počtě. Máš počtu? Tiši. Maria, můj bože, Fero, tak promiň. O, jasný. Čemu potřebuješ, Redko? Potřebuješ ty, ty vole. Já? Třeba jsem Warwick a třeba vole, asi z toho ještě něco budu mít. Já jsem ten heal ve svém. Drž hubu, tady dáme retáhní do prdě. A mám ho, ten vyskou. Kámo, ale však by, ty vole, kámo, fakt jako vojednou vrtku. Co? No, co no? Vojednou vrtku rozhoduje celá hra, jo? Však má víc životu než ty. Ty už jsi to stavím? Nebo ne? No tanka, jenže já taky stavím tanka, vole. Ty debile, já stavím movement speed. No a? Teď na co teda potřebuješ, Redko? Nevím, na to třeba, aby si rychleji zregeneroval životy. Na to musíš být tank. Nepotřebuješ na to být tank, ty vole. Šupa, co si taky není tank a bere si, Redko. Ježiši, Maria, však to je jedno. Martině, mě zajímá, jak hraje, když máš teda F3. Ne asi. Martin hraje poslepý, vole.
No to já si tak můžu věřit. A tak v tom případě jsme mohli atakovat jenom auto a tak že? Ty vole, dobře. Výborný hudák, mana, výborný. On se hejbnul, držím. Jo, jasný, on se hejbnul. Hlavně, že to rektor hladí, nedělá problém trefy. Ano, ano, on dal Ečko. To však? Kámo, já jsem s ním šel, já jsem šel sem. A to rektor šlo za mnou. Jasný, ono mu nedělalo problém, ho najednou trefy. Ale tak ono má... Hlavně, hlavně, že ti to nedělalo problém. Ale ono má velký hitbox. Já si na ten damer, když se točí, tak nemá. Co, bro? Nemá, no. No a teď... Já to dožnu a to mě jako teď na mě nemáš pravo nadávat, ty kudo. Jo, ty to dožnu. Ano, dožnu, ty idiot. Kdyby měl Ečko dozadu, tak bych ti možná věřil, ale tohle to si, že ty tohle netrefil. A však to se ať stepnul, ty idiot. Čau Ečkem dopředu! No ano, a pak dal se ať step dozadu, ty vole, to neznáš, to je side step do... Znám, protože jsem to dělal s tím Redkem. Tak vidíš, a to on samý, a to... A to samý on udělal. Ty vole. Já jsem vlastně něco řekl, tak já to budu po... A ona, já vlastně ona. Silence. Jo. On byl ve vzduchu, vole. Ale počkej, on může dát ultimu, je ve spenu, ne, vole. Pojďte, zabijte si mě! Ale tak kde je ta vejna? Martina, jí zlajím! Oh my god! Já nevím! Hej kamo, máme jí zase. Ona hledí. Hej, ale víš co, ona chce, ona nechce jít ADCčko, a pak když není ADCčko, akorát na top, ty vole. Ježiši Maria, ani tu kvěčku neumí dát, kámo. Počkej, jaký, že to je rank, prosím vás. Ta vejna je silver 4, zajímá. Report, Morga. Já myslím, že se tady chtějí reportnout nám zájde. Já přeji, že... Ej. Neboj se, za chvilku teďka Fyro napíše, vole, písemnou žádost na Riot a zabanou mě, že jsem mu vyžral to. Vypadni ode mě hlavně. Je udává za srdko, ne, já už to nechám, on by to vole už nikdy přišel. No tak pojď, dělej, já ti to tady táhnu. Dělej, pojď si pro to. Už jde zdravý, ej, kvá ti to vyžrat. Nebuď svině. Mám to vyžrat nebo ne? Ne, já nepustím. Ne, nebo. A. Ale tak to zabij, Fero. Dobře. Ne, řekl bych, že jsi právě teďka asi mrtvej. Holy shit! Do prdele! Ne, myslím, že ty jsi taky mrtvej. Kurva! Tak kámo, tak Fero je akinátor. Fero je akinátor, ti říkám. Já jsem na mapě, ty vole! Kde je můj support do pí? Oh my god! Oh my god! Petru žubu vyžírám. Žubu supporté! Tak, jo, držím mu supporte, ty jsi supporte, idiot. Kurva. Se mnou. Ty běž, já se aspoň můžu, můžu nějak dostat do silveru. Ne, asi nám chybět nebudeš. Jog, ty vole. No, taky. Ano, díky mně, ty idiota. Ano, dostal jsi do silver 4 a já jsem dělal promo do silver 3. No ano. Ano, ty vole, dal si jednu divizi sám. Víš tu profi vejnu, a vůbec. Počkej, má vůbec ringa, má vůbec nějaký barbik, má nějaký čepočný na AP. To mě furt otázničku až ty brko, nech mě, nebo mě nemůže trofit, když jsem v růtu, ty vole. Aj doč. Jo. Hej, má nějaký přepočty barbik na APčka. Ečko. Nice, já jsem si říkal, že se dává takový damage. To je nějaká jiná galaxie, ty vole. Se světovaný. Prý to dávám. Na tom,
za to může tu redku, že jsem světovaný. Neměl jsem vyžírat Darkmane. Ne, za to můžeš, že jsi mi ho jointnul. Ale mě se tak jako chtělo, ono mělo takovou svou... Jo, ono se ti tak chtělo, co mělo, Dark Harvest? Jo, ono svítilo. Ono mělo Dark Harvest, tak... Spudal, silent. Typical. I'm good. Kámo, on je tak... On je chudák. Počkej, jak si vidět, jak to dává DPS. Ne, bych mohl mít jenom bombány. To prdeli. Ty vole, to dává DPS. To hůlule! Něm něm něm! Ty gamez! Měl nějak moc málo HP, jak jsem si musel ty vole. Z. Ty vole. Jo, já dám taky... Hele, já dám Ferovi honor, protože se stejně ještě reconnectnul. Že to už ty vole nerage kvitnul. Omluvní slohová práce pro Fera. Hej, ještě asi dojdu pro něco a hned jsem tu. Včera jsem za chvilku tady. Fero! Aaaa. Fero, fakt promiň. Nebo naštěvý. Prosím, nebo ne. Počkej. Ne. Počkej. A ne. A ne. Počkej. Na čo? Tam znásilňuješ kočičku? Houba, sakra, pitoma, fuck, kuň, hovno, trubko, prdel, Matěj, blázen, píčo, kurvo. Ne, počkej, jako dobře, jo, jsem kurva a tedy, ale jako s tím Matějem jsi to fakt přehnal, jo? To jako je trošku přehnalý. Ale já tím webu, kde se nejvíc používaných českých prostých slov, Matěj. Matěj. Kámo, to je jinak zprostý, more, jak si tomu vůbec dovolit po... Hele, hej, kámo, fakt promiň. Jo, promiňu. Ouu! Za prvěrpe. Hej, kámo, když je dragon, tak je oba dva řekne, jsi Matěj, idiote. Na co to koukáš, Feromane? Na Instagram našich spolužaček. Wow, oni používají suge? Dead hot. Život je svý. Mají ten nadvan. Ne, ty se koukáš na můj Instagram, ty kundo. Nazda, jsi Matěj, idiote. Co?
jsem Matěj. Martíne, jsi Matěj. Češ Matěj. Já jsem si napsal 10 nejpoužívanějších českých urážek a tam bylo Matěj. Kamu, ne, oprej dragu, oprej feru na mnitry. Kokot, pičo, skurva, do pičí, vole, táhni do prdele. A pak Matěj a já, no, no tak, a tak to si kurva. Pak přehnal, no, jako Matěj. Jakože, to, že je moje máma kurva, to mi nevadí, ale takže tak, že prostě Matěj. Matěj, kámo, jakože... Ale jako kámo, Matěj. Tohle jsme si nedomluvili. Jakože jsi mi řekl Matěj. Počkej, jak ono se to jmenuje? Fizi Shop? Jestli tu koupí něco od Fizio. A ne, koupíš si to do toho, vole. Do chatu, takže mě neser. Hacker, hacker. On je hacker. Hacker. Pikino, hej kámo, je normální, že jo, ušel to v kafi ze style. Stojí 450 korun, tričko 350 korun, mikina 899 a dětské tričko stojí stejně jako dospělácké. Hej, pero. Na ramek fyzi stojí 89. Krekr, vole, to je krekr, krekr, krekr. Slovo na N, užij si to. Hej, Fero. Fero. Počkej, já chci vidět, jak tam slyším to negr. Negr, jako do chatu. Nech. Tak zablokujeme uživatel. Ne. Mi tam zmizel ten odznáček, pomoc. Hej, zkus něco napsat. Jak to, že máš móda, vole. Hej, jak to, že jsi mu dal timeout? Já nemám móda, ty úchyle. Já na něj podržel a tomu na něj, na Dark Manovi, a tam bylo dočasně uživatele zablokovat. A dal jsem to a ono to nějak fungovalo. Počkej, ty jsi dal tému, ty fungo. Na 300 sekund. A však já jsem to dal i tobě. Zkus něco napsat. Ne. Nahlásím tě. Já se kouknu na tvůj YouTube channel, Fero. Úplný hovno tam je. Já dostal moda, dík Martine. Máš jednoho odběratele a už máš dva odběratele. Já zkusím odběrat, ty vole. Dana? To mě za... I will ban up, ono tvé... Jo, Martin je koko! Hej, četaj, jak jste se dneska měli? On neví, čede. Ano, já hraju s klukama. Tak dlouho jdu. Čede, on neví. Tak jo. Čede, on furt neví. Tak ahoj. Tak jo, víc, co ti řeknu. Nigger mrdě! Nigger! Nigger! A už jsi ban. To se nemůže stát ban.
že oni neví, že jsou mutlí a neví, vole, že za to do ban nemůžu dostat, tak se jdu odmutovat, debílky. Darkmane, já tě slyším, jak tam do té klávesnice bušíš. Jo, já to slyším, ale já to úplně doufám, že to skýčíš. Fero, vole, auto. A Fero to líhnul, okay. Fero na to nemá. Martine. Kurva je. Dobrý, takže. Čekaj, já si prdel, dobře. A dobře, já mám obou moderátora, nesmíte se banovat, kokot. Se budete banovat. Tak vás zaban... A tak, počkej, tak ale já to nemůžu psát! Kdo to nepřijmul? Kdo to nepřijmul? Tak jo, hele, takhle jdeme solo duo, takže... Darkmane, ne? Protože tě někdo dal timeout. Já furt nemůžu pořád ty úchyle! Já to nebyl! Jo, někdo, víš? Ne, sorry, game lol was timeout by a fair word doupě, vole. Ne, tam je ferovou doupě, ano, byl dočasně zablokován, moderátorem game lol. Ale to já už nevidím, protože mě zabanoval ten čudomrt. Hej, čete, taky máte rádi, ty vole, mohli to. Hej, Darkmane, Darkmane. Ne, nemám rád mohli to. Kámo, hej, můžeš slavit, můžeš otevřít šampaňský, víš proč? Právě sledují dva a já jsem jeden, já se nepočítám za dva. Jak dlouho už vysíláš, ty smrde? Dobře, měním název. Dobrý, už jsem přijel název, tak všichni... Měníme barvičku. Myslím tak. Lolko duokiu. Ano. Ale Martine? Hej, Fero tu je? Fero, vole, řekni mi, proč tu nejseš? Hej, to, že on může psát. Ale on mě zabanoval ten čurák. Kdybyška, on ti dal na 10 minut timeout? Ne, jo, dobrý. Ah! Tak už můžeš psát, no. Tak kus kripla. Fero, řekni mi. No, nechť můžu psát do píči. Hej, Martine, Martínku, už můžeme jít... Feríku už, teda, Feríku, vole. Martínku, už můžeme jít na ten na Discordek. Jdeš na trénink, jo, sorry, tak to jsem zapomněl. Není tedy... Ty čuráku skurvenej, vole. Hele, jdeme du... Hele, jdeme duokyu a jdeme tryhard, ty vole. Jdu na trénink. Hej, Martine, já jsem vám jenom chtěl... No já nevím, píčo, nula, vole. Ne, víš co, já už jsem se třeba tak 10krát propadl zpátky do Silveru 4 a zase do Silveru 3, vole. Takže jdeme try hard. Mám 0 LP, no. Ten Silver 1. Ale... Martine! Martina? Teďka si dáme hru a pak bude pokračování příště, neboli za třeba tak 2 minuty na Twitchi, ano? Protože jsem... na Instagramu, že ve 4. Jo, zítra v 8 hodin, Fero. Protože jsem s tím fanouškům na Instagramu slíbil, že ve 4. No, tak. Takže, jestli... Kámo, poč! Takže tak, ve 4. TV lomeno velký Amelol. Hashtag Vyšak.
Tady máte nějaký ten spawn a tam več 16.00. Ale takhle ne, ty kokote, takhle. Ale to úplně jedno. Pardon za tu nadávku, to mi... Není, no je. A jo, je, no vidíš to, jak seš chytrej. Krpe, ty vole, co já bych měl i toho stopet možná... Nepřiznal. Hele, je málo co. Ale mohli bys něco piknout, hele. Jo. No já taky ne, tak mi pikni třeba jasua. Ne, ne, nepikuj to, prosím tebe hlavně. Já nevím, na suse půle doxou tam, nevím. Tak mi zadá. Ale já nevím, co mi... Tak jo, jdu zadat, čus, ne, jebu na vás, čus. Já jdu Gregese. Já jdu ochlastu. Já jdu sebe v reálu. Já vím. Akorát s tím, že já nechlastám. Dneska Darkmane, ale vole. Ale já budu s těma tak do 8, Faro. Jo, jo. Chcete nějaký potěšení času? Díky za suba, by the way, a funguje ten. Kamu, jo, máme friendy! A jo, počkej, co lul. Lol. Nazar! Přijde mi se potkat. Jo, já mám ve friendech, kamo. Ale já už jsem takhle jednou takhle potkal Moríčka, jestli i ty asi nemáš ve friendech, ale jsem takhle taky vstupalku jednou potkal More. Říká dobrá autokorekce. Ojej, se sona. Za hodinu si vlastně navrhnul ti prdel. Počkej, my jsme full Češi. Nejsme. Také je tlen není. Ty vole, že bychom šli vole. Blbka jedna spíš. Natrhnu. On mi navrhnul prdel a pak jí na... Kápeš? No však, on jí udělá z kamene. Rozmrtají. Oči, co to je za skipiču, já mám nějaký vydívenýho kukota. Ještě tu. Tak bys to mohl shareout na Instagramu třeba. Jo, počkej, to je... Na Gragase, že on je invisible. Jungle. Já myslím, že to je Kane Jungle, vole, a on je to Kane Topline. Ne. Kámo, co to je za piky? Počkej, to je Dian Jungle. A Cassidy midlane, ty ve, co to má za... Já nechci, ale aby... Kámo, ale pochop to, že já jsem úplně... Everybody hit the hitbox, you are motherfucking idiot. Kámo, počkej, mi spadlo League of Credence. Nějaký vole. Někdo zapl Counter-Strike, to je úplně uprle. Sorry, typku. Já si dám Arctic Ops... Kámo, to je nějaký nový skin, ne? Na Gragasa. Dobrý, tak na mě nebrč. Tak já jsem to nevěděl. Já na tebe nebudu brčet. Já si tě tak na mě nekřič. Prý dobrý, tak na mě nebrč. Ej, já mám proti sobě Kane, to je cancer. Dobrý, tak na mě nebrč. Já bych ho mohl dát. Žiši mre, nebo já ti budu chodit gangy. Na mě nebrečuj. Tak na mě nebrečuj. Jo, ne, máme na bodu. A my máme Caitlyn na midu, nebo se... Oh. Se pláca. Počkej, já se kouknu, teďka hraješ supporty, nebo dostal? Proč mi volá Fero? Počkej.
prdeli si práce. Čítaj lepší. Volaný účastník je právě nedostupný. Zkuste to prosím později. Můžete zanechat zprávu po zazním tónu. Co vám teďka hraje supporty? Steve Meister teďka hraje to. Supporty. To nebyla urážka na Kejna, to bylo urážka na to, že vole, on je cancer a bude mě vole na tom topu jenom ty vole poukovat, ne že Kejn je cancer. Že ten hráč je cancer, chápeš? Dobře, aby ho nehrál enemy, dobrý nápad, dobře. Díky moc za pokec. Děkujeme za vaši zprávu. Píp. 30 seconds until minions spawn. Ty vole, taky, vole. Hrajeme song taky. Tak kus krypla. Hele, čete. Ne. Hele, čete po hej, kamo, ty tam ještě s někým hovoříš, nebo už ne? Dark Knight stream. Zaspamoval jsem vás tam tím jeho Twitchem. Oh! Takže můžete mu tam dát úplně jednoduše ty vole follow. A úplně v pohodě ho tam sledujte ten stream, protože tam taky asi budu hrát. A už nebudu takový lagy a budu ho tahat. Martina, není ti vůbec rozumět, jestli tě to zajímá, ale předpokládám, že jde úplně celý kanál, takže vlastně. Já se toho Kejna docela actually bojím. Cože, to jsi posral, ne? Nebudeš mi tahat. Posral, já potám tebe, vole, maximálně tak do bronzu, kundo. Ale... To už jsem... Já jsem Pepper pědnička. Kde je můj jungler, vole? Kde je můj jungler? No protože, kamo, já se lagu, protože... Laguješ se jak svině. Mám, vole, podělaný, mám zapnutý stream, vole. Laguješ se. Hej, mamo. Milioni! Prdňané! Jo! Easy! Pojď, minioni! Najsu! Ty minioni smůj... A kamo, mám tam úplně luxusního kanona, úplně připravenýho pro mě. Pojď. Dej mi tu delivery, jo. Co to do piči je, vole? Piči, laguješ se jak svině, vole, takže mě nese. Vole! Kurvený voice chat asi ne. Jo, vidíš, že Fero ti říká, že ti blbne zvuk. Hej kámo, já na to seru, vole. Jebeš mi, vole, úplně celou linku. Kvůli tomu. Dělej, jdi na ten kurvený voice chat. Hej, já na to seru, hoši. Červený je trolej. Dobrý, spadne mi lolko uprostřed toho, co jsem na světlince. Dobře, pěkně, já. Hej, a tomu Darkmanovi, ale do piči nemůže asi dojít, vole, že by mohl jít na ten skurvený voice chat. To je fakt úplný kokot, ale taky, že jo. No. Martina? Co jsem asi celou dobu říkal? Ještě na stream, tady, jo, vole, nemáš náhodou za playstream? Nemáš náhodou... Ale... Jak
nechme to možná. Ale víš, to by to blbne i na streamu, ty idioty senilní. Mě to neblbne, vole. I Fero to tam píše do toho chatu. No vole, posranej Discord, to celý sral, vole. Teď to už ne. A vole, spadlo mi z toho lolko. Tele, vole, ale to mě sere, já hraju na suse. Nemám žádný staky, protože, vole, ten kyně furt abusuje. Vole, dostanu disconnect a nedělám damage. A nemám junglera. Nepřišel jsem ani jednou na gank a neřekl jsem ani, že mě budeš gankovat. Držu, jo. Já jsem nechtěl level 2 gangy. Ano, gangy, protože nejsem zvyklý, že mám chodit level 2 gangy. Ano, byl jsi, ano, enemy jungler, teda ten jungler, vole. Ten Kane byl level 2. Chci reportnout tady svůj tým. Protože Draven má 2 killy. Mě nezajímá. Ale jednu smrt. Má na teďka těch glutink, no, že z toho nic nevznikne, chápeš? Kdyby jsme dali reálnou šanci, že pak... No, má tady kontrolku. Že pak ho zabijeme, jakože z toho gingu, tak já chvíli jdu. Počkej, vole. Já vím, tak já jdu odsuď. Jo, vole, já nejsem hodně. Statní si, jo? No. Ne, vole! Pičo, vole, za to umřeš, ty můžu už jít. Bum! Bum do vole, vydaná vole. Stav? Nice. Já mám svůj dar, no, ale jako, ale kam ty bys chtěl už jedna vole. Takže je to vole easy. No konečně vole, 33 staků aspoň. Skill. Yep. Počkej, on má Ignite na tom Kaneovi. Hrůlvé. Tak tam přijde vohodně. Tam přijde vohodně farmy, kámo. Hej, ale já úplně seru ty lásity, kámo, najednou. Prostě jak mám, vole, 70 MS, tak mi to úplně sere mojí farmu. Prostě ty vole, mám opožděný auto taky. To věřím, no. Vole, ne, asi kolik máš bitrate? Posral, ne? Jo, počkej, jo, dobrý, já si myslím, že za 14 000 to bylo za kokotu, jo. Já jsem nedávno stával. Normálně jsi profesionální hráč této hry. A má ultimátku, to jsem říkal tomu Kaneovi, kdyby tě to zajímalo. Já vím. Nemědu. A řekl jsi profesionální hráč, já jsem profesionální. On prostě do mě jde. Hej ty. Jo, pojď, nech se najtovat. Jo, pojď. Jo. Tak jebe ti ty vole. Hele, on svítí ten Kain. Já vezmu letko, pak tam jdu. Teda blůčko. A já mám ultimátku. Já si ho smajtnu, aby si tam byl co nejdřív, aby se nebratil. No já čekám. Ale počkej, já chci mít dva líhé hrvy, víš. Takže já to nebudu smajtovat. Dobré, tak já jdu. Tak pojď. Dobré, já mám dát, já se ho staknul! Plát. Ty vole, jsi nemusel flashat. Ale dále to není vůr, nebo jak, máš tady kanon, vole. Máš tady kanon, kámo, to jsi nemusel flashat. 24 staků. A co ty vole? Nemusel to flashovat, fakt. Trošku tam chcípáš? Ne, ty ho ty jí dáváš dokonce. Sorry, to jsem tě trošku podcenil. Omlouvám se. Ne, pane, prosím mě, pane, nezabij mě. Ne, nezabij mě. Jak jsem tě podcenil, ne. Tak nechtě. Jo, jenom tě vykucháme z panku. Ne, já tě jenom vykucháme z panku. Jenom tě vykucháme z panku. Trošku tě chybí, jo.
Počkej, ty jsi zabil? Nice. Mami, furt, já mám kill, vole. Vejďte, když se pojď help. Jo. Choď na, hej, choď na ten bon. OK. Hej, mám koupit Frozen Heart. Já jsem tu Dianu zabil, takže já jsem nadmírně spokojen, vole. Já si počkám, Ní, vole, to, 10 okay. sekund, oni mají sami AD. Pak si stav co? To bylo hlavně ADčka. Hlavně, vole, ten Draven bude dělat fakt velký problém. Já začnu být silný až za chvíli. Já? Ty nebudeš silný nikdy. Já tě ne. A Caitlyn má blůčko, ne? Ne, má Rumble Double. Jo, vlastně, já jsem zabil, jo. Ty vole, vidíš, co však si dal kila, vole, máš být spokojený, já nekrečím. Kamo, ježíš, ten gay je jak špatný. Chudák, Fero. No vidíš, však... On potupuje ty vole všechny Kane mainy. Tak tam, vole, máte double kill. Fero, je mi tě pak to, ale tohle ten člověk bych pak neměl tohle čem tam hrát. Fero? Oh my god. Ty vole, zase tam jsou dva, ale prostě Kate nedá nic. Kate SS. Prostě ona úplný hovno dělá, vole. Jako já nevím, ona možná to Diana zabije na jedno by jedna, fakt nevím. Easy. Jakože ona damage dává, že jako jsem furt jako oj ten víc. Ty vole, já jsem... Jestli to, tenhle člověk půjde Shadow Assassina, tak se mu budu smát, vole, protože celou dobu hrá, protože za, a stakoval si Darkina. Pohodě. Pohodě. Dám ti, vole. Vidí večko, a ještě to bude smrtivý, vole, brzo. Jo, to má pak málo. On svít? Díky za kill. Díky za kill, vole, easy. Jebečky, ona jako první ten postavila rapid cannon fire. Tak, no. Hej ty kokutku, pojď si to no. No. Já tak pojď, ale nebo ti to vole vyžiju s majtem a nesedma. Let me start. Jak se je to lepší, to dává damage. Jak si to ale vezmi, vole, už když nebudu pomáhat. Když si vezmu, a i toho Heralda. Když se udělá ta mana, kterou mi někdo vyžral. Byl ty nebo ta Kate? Jo, tak to v pohodě. Já myslel, že to vyžrá ta Caitlyn. Já jsem měl málo životu, já jsem napravo. Ne, to jsem, no jako ona asi tak jako tak dva zala, že? Které v tom stálo, že? Já nedostavila ani první téma, já už jsem vytrýny toho to bylo prostě, jo. No a pěkně, já to se nikámo. Já si nevím, ale víc než ty. Já mám zapasit full life steal. A někdo mi tady jde game. A já on se dohýluje, on se dohýluje. Kamo, nech mě ho prosím zabít. Tak se ho zabij. Já to backu, ale. Já čuro mrt. Kurva. Jo, v pohodě, backni si v pohodě. Když půjde, tak ho zabiju, mamečka. Máš ho? Jdem tě nenechat. To máš tam. Jáš prdel. Večko, večko. Ne. Aspoň no. Jsem se ho staknul. Když mám na cooldownu. Já jsem tě chtěl nechat, že jo, ale tak jsem tam zdral, tak jsem se ho prostě staknul, no.
ale jako on byl strašně do pičí, kamo. Ale můžeš dělat něco jiného, než mi tady furt jenom otravovat, vleta. Hej, Kate. You idiot. Já jsem kokot, proč jsem dostal, že tam když budu stavit tornail. Luke Tavr, idiot. No a co já s tím, že nemám tu letu? Pojď ke sedy na jedna ve jedna. Dáme si klasicky jedna ve jedna. Kámo, oni dal tím Ečkem, vole, nějaký damage nebo co, vole? Vole, kámo, jako, ale jakože Fory on mi tím Ečkem dal nějaký damage. Mě jako že tím Ečkem dal. Já mám účko, takže já ho můžu zkusit vyhodit. Ne, ale fakt on prostě regulárně dal Eč. Kámo, tak to byla osudová chyba. Tohle, sorry. A tak já už tady predikuju na kvěčko. Tak hovno. Já chci, aby svítil. Ten damage. Paka, zabije, je zabije, mám paka. Já ho vezmu. On mě nemohl zaučit, že on mě nehytl, vole. No jo, no, jenže tím kvěčkem se zabil. Protože přilítl ke mně, takže já se budu to kvěčko. No tak jde mi, že do nich dáváš další, že jo? Díky tím stavkům. Ty on mi dal prostě 288 damage, a 1000 pro Tureta. Tak, 306, tak krása. Fape Herald, a jo, teď já můžu pušovat s Heraldem, ty vole. Máme 35 minut na dohrání této hry. Yeah. Já jsem u tobě. Hele, jakože v pohodě, my si tady vůbec nesplit pushujem, hele. Do prdele. O ne, ona to stihla zabít, tak jde tam. Já jsem splanej, nech mi. Tam no, proč mi prostě nepomůže, když vidí, že prostě to můžem dát. Hlavé pět. A ono, že I don't help feeder. No ano, ono je, že... Ale on je na sus, on se počítá za tři. Přesně, vole. On je na sus, on se počítá za tři. Já se kočeně nevím, co je to síl na suse. To je strašný. Měl bych to za chvilku ukázat. Měl bych mu to ukázat. Na, přesně tak, nastakované. Nevím. Nastakované. Jelej, kanon, no. Nastakované. Minulý posraný. To je důležitý říct, vole. Láziknuli, vole. Ten super minion mi to láziknul, kámo. Ten super minion mi lázi, to je fakt. Ten nefet. Hej, to kanon na mene.
Lol, ten flash! Smečko! Nice! Nebudeš se healovat. Ale on tu půjčí, tu Dianu. Díky. Ty vole. Ale kamu, já z toho prostě nemám snad ani tě dost. No, než se potraví. Cože, ty jsi mi vyžral pentu. Ty jsi mi vyžral pentu. Ten ne, já jsem si dal první kill. Pojď sem. Stejně už nebude penta. Umi to vyžrám! Stejně by to nebylo penta. Ne, jo, jsem tam jednu vteřinu. Oni už se respawnují. No ano, jenže to byl už třetí. No přesně, to už by nebyla, kámo. Ne. Nebyla! Už se dva respawnuli. Jojo, už jenom dva byli, vole, živí, teda mrtví. Oni byli živí, ale mrtví, skoro, vole. Ty vole, skoro penta, druhá za nasuse, ty vole, já bych řekl, že už to bylo pozdě. Já bych řekl, že už to bylo pozdě. To bys jenom neřekl, to bylo. Martin je akorát, vole, hysterický sráč. Tady není vůčko! No, jakože úplně easy kvadra. Tě aspoň, že vlci tady tři desetky. Ty jo, no, vole, se ti spamovat kvečko, to je fakt skvělo, no. Proč jsem mu dal slow? Oh, easy, protože jsem si stakl. Máš asist. How to get easy assist, dejte mu slow. Just give him a slow. Just give him a slow. Dobrá zóna. Kamo, takové to, když si myslíš, že ty pomůžeš vodnostu se tím, že dáš zóniu, ty vole. Však ti mu ještě ulehčíš jeho práci, že on si pak ještě líp si stopne, že jo, vole. Dobré, dívá plechtí. Easy na suplej. Dámy a pan B, tady vidíte krásné horanky na nosu. Já znamenu tomu, že máme už jenom 29 minut. Dáme si jedné TFTčka. Vzhledem k tomu, že máme už jenom 29 minut, tak asi nestíháme další hru. To se zposlal, ne? Díky komu? Jo, já jsem dostal bednu. Protože jsem se potahal já sám určitě. Ne, asi, ne, vůbec nemáme smínus. Vůbec nemá náš top laner třeba S minus, ne. Přesně, všechno jenom díky tomu, everything že thank me. Je dobrý. Hej, mě to protože ne, jsem hej, kam mi to neuložil záznamy. Já dostal projekt orb, hehe. Co? Martine! Dělej, na Discordy. Já jsem Darius main. Pičo. To ti jebe? Čede. Tohle.
čere, tohle je vážná záležitost. Já jsem Darius Mane. Když se podíváte do Collection Me, tak můžete vidět, že mám Daria level 6. A na Daria, jak si, tak mám skin tenhle. A pak mám ještě Dunk Master Daria, ale vždycky jsem si měl dostat... Možný ne? Dostat toho God King Daria. A co se stane Darkmanovi? Samozřejmě padne God King Darius. Čede, tomuhle se říká Lucky Bitch. LOL. Easy. A jo, čekám ty vole na 290. To není Lucky Bitch, to je skill. 2950. Můžu si nějakou... Hej, daj si... Můžu si to tady, dá si nějak koupit Orange Essence, vole. Teda, no. Ale já ji potřebuji. Dá bych TF teď. Ale další hru už teda nestíhala. Jo, TF. Můžeme si zahrát jiný craft. Ani na to nemyslím. Můžeme si zahrát Minecraft, jestli chceš. Čede, zakládám tady, prosím vás, pěkně pro vás. Ty jsi se Amerika. Do prdele, to jsem nechtěl. Počkej, já jsem for you dal odkaz. Prdele, slok. Kopírovat a skopíroval jsem tvůj odkaz. Z nějakého důvodu. Já jsem tam viděl Regamelo, co plánuješ? Ty kungo. Zakládám tady pěkně prosím vás, pěkně pro vás TFT scénu. To je už... Vymáčky. Ne, žádná TFT scéna nebude, jdeme hrát Minecraft. Jedno TFT, jedno. Dělej, zapni. Tak dobře, jdeme hrát Minecraft. Tak Disney ke. Počkej, kdo ti dal Disney? Na jednou kurva. Ne, dobrý, můžeme jít TFTčko. Dobře, tak já tady dám zpátky tuhle scénu. Však to nepotřebuješ ty vole, však ti tam akorát stačí udělat tvýho vole silly čempa. Ta scéna bude. No. Je dobré, že to vlastně můžeme kdykoliv lívnout, že? Ty vole, kam jsem spocený jako dobrá. Kráva. A přitom tady nemám nějaký moc velký tak rozsah. Vlastně no. Já těžce makám, vole. A z čeho do píči? Vole, ty vole. Ne, já se jde o počítačovou hru, kámo. Kámo, však je to náročný zvlášť tlačit. Ty vole, hraješ tady počítačové hry, ty vole. Musím posilovat, kámo. Víš, jak je to náročný za toho nosu, jsem zmatil Erko a pak svou od kvěčka. To není prdel. Musíš mít vole nabušený, ty až buchat musíš mít. Počkej, já mezi tím zapnu OBS. Začete, doufám, že mě neukamenujete za to, že tady mám takovou pomůcku. Mám tady pomůcku k TFTčku. Jo, ukamenujeme. Aha, oni to nevidějí, chat. Jakou sexuální pomůcku tam máš? Kurva. Jakou pomůcku, co se dělá z jakých itemů? Já to chci vidět. Co se dělá do... No. Ale ne, já to chci, víš proč to já chci vidět? Máš to taky na Facebooku. Jak vlastně, ne jako já jenom, aby se mohl špehovat, jo. Dáš se teda A. To je na Facebooku. No. Vem. Co to rolo A? To zrovna A do píči. Aha, máš se tenhle Facebook. Nic se nestalo. A máš ho updatovaný. Ne, vole, mám ho vyplay. Když dám se... Chceš mít updatovaný Facebook? Když dám se trlo zde, tak jsem mi tam normálně ukážu tam jedno. Vidíš tam prostě... Vidíš tam prostě... A můžu nějak zapnout... A můžu aspoň nějak zapnout auto update, aby se to třeba updateoval samo? Chceme si vzít. Tak já to udělám. Fajn. Já taky úplný hovno tady vidím. Hahaha. Ale půla. Ty půla. Co mám dělat? Já jsem blbě confused jak svině, kámo. Jde, help me. Ty
Takže čte to do rána, kterou si té Twitch a pak teda twitch.tv lomeno readgamelo. Já se cítím jak nějaký píčo hudo. Kde je display capture? Tady. Tak se ale kapturuj, vole, se nekapturuješ, ty gundo. Nevím, Darkman. Kam, proč mi ten OBSko... Mi OBSko nesnímá to? Kolik máš FPS? Kolik máš MS, když streamuješ? Co mi spadlo? Tak to máš docela dobrý. 30. Já prostě mám vždycky ty streamy, já mám vždycky 70. Prostě já mám vždycky 30. Nebo jako tak 40, no Anže, vole, u mě velký ping. U mě se to laguje, když mám 50 ping, víš? Mě jako já mám taky normálně 30 ms, vole. Ale prostě jenom když nestreamu. Ty vole, co to bude divine? To mi spadlo. Já pak prodám tu Lissandru. Podíváme se na to, co má Darkman postavený. Jo, no. No. Já nevím. Proč bych nemohl, vole? Ty stráčí, nešmíruj. Tak, item, prosím. Aha, chain vesta. Proto jsem si to zakazal. A Phantom Dancer. Holy shit, tak to je good. Dobré, tak já můžu mít, vole, buď redem. Já jsem docela dost lucky. Ečkem. Jak se dají rychle prodat ty čempové? Kurva, dečkem ne. Já jsem si rerollnul, já jsem kus kripla. Kamo, tak já mám nejvíc OP, ty vole, itemy. Já mám Rageblade a Guardian Angel. Na vejně. Ečkem, namíříš na to čempa, dáš Ečko. Jo, to. Ty vole, na vejně. Já jsem ho viděl, že na to nějaká zkratka, nevěděl jsem jaká. Tyve, on už má level 2 Garena. On má level 2 Garena, kurec. To, a tak jako je v tom vyhrát, proti level 2 Garenovi, vole. Hej, on má level 2 Garena a Kha'Zix se, kámo, to je mega velký laker. To prd... Kámo, co to má? Tam co má za procenta, vole? Ten člověk má kolik procent na to, vole, že hitne? Na to, že hitne, vole, jak se to nadává. To je jedno, vole, já už jsem si tom sám ztratil, vole. Kolik, ty vole, měl procent na to, že dá crit? Už jsem si konečně vzpomněl. Ty vole, to je trošku smutný. Máme tam dva shapeshiftery, ty vole, hej, to je good, tohle. Pojď, aha, no, nadzvedla mi tu Elise. Pěkně, nech pak nám ty itemy, ale... Dělej Elise, rychle. Přeměj se, do prdele. Kurva, to jsem můžel, no. Teďka jsem jako prohrál, no. Ne, že jsem umřel úplně. Ty moje prohrám Jace, abych měl 10 mů. Já taky, no, jsem prohrál. Popičí to vypadá blbě. Vejna, to já jsem řekl Kayla místo Vejna. Řekni mi. The dark should feel me. Tak já mu řekni mi, jak můžu říct ty vole místo Vejna, ty vole Kayla, nebo co jsem to řekl. Já jsem tady debil. I want you to be happy. Vypadá hodně špatně.
Já se asi moc daleko nedostanu, hele. A jenom tak dopředu ti říkám, že až bude 55, tak to okamžitě ho surrenduju, abych prožil. Vole, vím, hej, já jsem nevyhrál poprvý. Puk. Puk. Puk, rozkám ho. Já už jsem po třetí prohrál. Lulu, OP. Vyhraješ, Daru se dohýluje. Nevyhraju vůbec. Ale budu to zakrání, sorry to, on na to vyhraje. No to teda se pak vyhýloval jak svině. Vyhraje. Ty vole, takovej kousek, ona by se dohýlovala. Nevyhraje. No. Tak aspoň vybíráš, ne. Nevím. Ber to pozitivní. To pěši. Ty vole, no ty vole, jenže koukej, já nevím, co mám prostě vybrat. Já vím se... No, tak dobře, už jsem mermenil. Do prdele, on to musel joinknout, vole, to je fakt zmr. Jo, hlavně to Vayne spíš. Já si vezmu Rengar s Lupin. Ty si tě tu špachtlí? Dobrý, můžeme už si prosím pohnout zpátky, vole, toho pajkou si nikdo nevezme, děkuji. Dobrá, no, tak asi na level, vole, toho. Vole, level 2 tu mrdu. Já jsem tomu špatně, jestli co mám many jako... Ty vole, to úplně napíču, kámo, tady. Prodám. Koupím. On má Void, kámo, má Void buffu. Já jsem proti nějakýmu trakona, vole. Si chtěl zajebat Kamil, tak to je pohoda. A nevím, že jsi neudělá nic. Tak mi odhodil. Odhodil mi Elise. Nice, on se zaútil toho zedníka, nice. Já jsem vyhrál. Ty vole, Morgana dá dobrý damage to ultima. Protože Vaj zaútila zedníka, vole. Tyba, já mám 30 goldů. Co je tady? Tyba mám... Dobrý, level 2 Gerenus. Level 2 Kha'Zixus, který ho tady ani nemám v tom teamu. Tak koupím Lucian a prodám Mordenu. Takže zedníku zatím jdeš na střídačku. Můj taky. No ten můj tým se jako tak trošku začíná už rýsovat, no nice, ale... Morgana. Nevím. Pokusnuli mi Mordenu, ale... To je jako, že ta Lulu fakt jako hodně pomáhá mému týmu. Dobrý, ty vole, pěkně. Ještě žádný zadal. To je takzvaně týmový hráč. Ty jsi vyhrál. Dobre. Ty vole, mě se nechce věřit. No, už mám dva vince. Když vyhraju, ty vole. Tak pro, jo počkej, wait, to jsou... Já bych neměl rerollovat, jenže já jsem vždycky tak strašně zvědavý, jestli tam bude co dobrýho. Ty jsi třetí, kámo, Darkmane. Počkej, napravo bok. Napravo bok. No ano, vole, jenže jednou o jeden život, po druhý o dva životy a po třetí o tři životy, vole. Kámo, ale koukej, my jsme úplně v řadě, jo, 808, pak 87, 86, kámo, jak to tolik golů do hajzlu. Pojď, Morgana, nice, easy, porazil jsem Kruzik. Hej, čede, co to bylo? Nice. Tak jdeme to prostě trošku po-rerollovat. Jakože mohl... Tak to je statika, nice.
takže by jsem, ty vole, já budu vylevlovat. A to nemám penízky. Vejna. Tady to prodám. Já na zera seru, vole. Dám statiku. Dám ten level a dám to takhle. No tady dám statiku na něj, no. Čo drgoune? Kámo, jak ty jsi level 6, vole. Já jsem level 6, vole. Tak mě porazíš, no, pokud teda Vayna nepředvede. Já investuju do levelu. Vayna, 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 bum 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 bum. Pojď, ještě. Nice, dobrý, zapala ještě dva. Víš, to je nejhorší? Že já, vole, jsem zkoušel takovou věc, co dělám vždycky. Ale prosím, se mi to nepovedlo. Co to chce? Chce to hex, ty. Když počkej. Ty vole, mám tady nice, dravýho Eivlen, já ho kupovat nebudu. Je to trošku. Čau, Jace. Ty vole, čůbnout. Jenže pak ztratím nighty a přidá mi to něco. Brawlery mi to pak přidá, co dělají brawlery? Jo, takže to už mám. Ne, ty vole, ta Morgana dává hrůzí. Když vyhraju, tak ho tam dám, když prohraju, tak ho tam ne. Akorát, že ten, já ten twisted fate má hrozně moc money. Pojď Vayna, nice, tepla lůžka, tak to je GG. Pěkně. Kamo, ta Morgana pak dává ale hrozný jeby. Já jenom vyměním, já ho nebudu prodávat toho Morgana, jenom je. Kesedy. Jenom je takhle. Co uděláme s tím? Nice. Ty můžu hex ty. Že, tož otázka místo čeho to dáme. Kdybych to dal takhle, pro brole, budu mít jo. Tady Morde prodá. I guess. Jo, Morde prodám. Pardon, že jen byl na tohle. Nice, kámo. Jo! Vayna přišla o itemy, Vayna přišla o itemy. Zapte toho Shena, no to začíná. Kamu, on má první jedna. Za prý nechápu, proč ty... Jenže stejně jí dávám úplný hodno. Auto, tak jeden, prosím toho Lušna, děkuji. Aspoň jsem zabil ještě toho Lušna, že jsem nesla takovou jebu. To pičí! Nějaký. Já si myslím, co jí, ty vole, já to, já mě tam vidím, ten týpek rozjebal, vole. Pojď. Nešaj, tu je smrt! Mě jako první, ty vole, tu stílnu. Jo, a počkej, já vybírám. Ne, já chci luk. Luk. Špatulu chceš. Tak ne. Luk. Nice. Já přemýšlím. Ty vole. Já tam chci dát tohle. Že já pak nám... Nice, druhej. No jo, ty krávo. No jasně, že teďka zase dostanu do piči. Co to má za item na ty veně? Ne, mě si ta vajna aktivuje. Ano, pokusně to třeba dá, já výborně, pomáč. Dobrá práce. Výborně, ty vole, ta Morgana dává hroznej damage. Ale fakt jakože totálně velký damage. Pojď, Vayna, broken. Dobre, já jsem vyhrál, no. Tak prej to asi nedám, no. Já si prohraju o takovej kousek, prostě. Hmm.
Jo. Super. Další Elise. Elise level 2. Ty vole. Kámo, jo, asi sedu na to, vole. Na Jinxu. Budu mít sice jenom jeden buff, vole. Darkman, ale je to Pokken AF. Do piči, já jsem si sem myslel. Jo, ty můžeš jenom prohrát. Ty vole, což máš kartu. Či to znamená, že můžu prohrát, jo? Za prvý já jsem prohrál proti týpkovi, který mě pětla na Hirosekal, protože má děde na Asasina. A ty jsi jak Hirosekal. Ale já nedostanu od tebe damage, jo? Ne. Ještě to proti mě. Kámo, ale co to sakra bylo? Takovej damage, ty vole. Jo počkej, a jo, já tam nemám toho Chase. Tu prdele. A nechám si ho, jakože. To je kus kripla. Já nevím, má cenu, hej, má cenu ještě začít skládat to? Vaj, že jí dostanu na 3. Kámo, mě padly 3. Když mám jenom level 2 a teďka jsem si koupil jednu jedničkovou. Kámo, ale mě padly 3 v shopu, to jsem si myslel. Elise, on má Elise level 3, ten bukot. Nesráč. Ale tak já nejsem ani trošku blízko, vole. Ani vole. Mě spadly taky dva, tomu, mě vole. Spadlo Guardian Angel. Píči, mě spadly dva itemy, vole. Mě spadl loket. Ty vole, že bych měla red buff. A tomuhle, lol. Nice. Tak kámo. Nechtěl bych být ten, co prohrává. Myslím, že má být jakože reálný. Koupí se na to, co já mám. Na to, za prvé, co mám na Fjarenovi, a pokud co mám na Fantomovi, našemu milovanému. Hej, co mám já za tanka? Co mám já za tanka? Hej, kámo, že... Lol, I got a plan. I got a plan. My ranky jsou low, já jsem proti nějakému rek Z2. Počoukáte. Ty vole. Dobrý, ne, on si to dupnu. Ta popě to smazala. Ty co ten James dělá, vole? To denuš jako pičva. Dobré, já jsem prohrál, protože James se brokl postavička. Popě level 3, the dream. Počkej, kolik potřebuji, když mám 14 do 30? 16 XP. 16 počkej, goldů. Potřebuji 16, vole. 16, XP, 16 goldů potřebuji. Ty vole, dostat své jiné. No ano, tak, no, tak jako chápeš. Tě tam dám toho, Gnara. No jasně, chápu. Chápeš, jak to myslím, ne? Kámo, Morgana level 3 a Poppy level 3 do Dream. Jo, toho jsem taky porazil. Dobře, já jsem porazil grand finále. Jo, propad to, ne? To celkem propad, ty vole, já si pamatuju, že byl první ten sroč. Kámo, fakt že... Ejka. Kámo, že... Fakt, že volám Poppy level 3 Dream. Help. Cože? Kámo, tři popy a mám nejlepšího tanka ve hře, kámo. A když na něj dostanu Phantom Dancer, tak GG, vole, a ještě tomu Varmoga. Prostě oni nezabijou tu popy. Už musíš jít? Do piči, surrendu. Surrenduju, čus. Já potřebuji vyřešit, vole. Buď to OBS je stejný člověk jako já, taky nemá rád TFT, až to neukazuje. Tak já to čete do hra už mám. Tady to normálně ukazuje, vole. A pak se můžete přesunout k Darkmanovi. Věděl jsem. No
No loko, že jo, jako Darkmanovi. Název. Kam. Co budeme hrát? Budeme hrát všechno. Možná. No, pojď spíry. Jdem. Mám to. A budeme hrát ale i CSGO, ne? S lukem. Ale tu MF prodám. Joink. Ty vole, caps lock. Do piče, mám furt zaplete caps lock. Že to tak, že Loluko. Víte, co máte dělat. Dejte tam pěknou podporu Darkmanovi. Jo. Je. Do piči. Martix. Ty vole, nejlepší, večer, že tam fakt mělo. Vole, já si na to sám koukám, no, do piči. Ty vole, yes. Veigar level 2 a popiš skoro level 3. Zdraví, vole. Normálně to dokoukej na streamu, kámo, normálně tohle sebe nejvíc. Normálně na tom svém streamu ze začátku, dej vole můj stream, jaká tam pane na pána, vole, dávám ty TFT teď. No, jakoby ne. Hej, je tady něco jako nějaký popisek, nebo jak se to bude, no? Týpek dostal damage jako... Jakoby ne, okej. Okay. Takže tam nebude tvůj Instagram, ne. Pupy level 3, stream. Ještina. Toho. A! Skoro. Ty fakt už máš level 3, ty kundo. Skoro. A dobrý, ještě nemáš ty hit pohodě. Proč? Ty vole, kámo, ale... Ty vole, ten gameplay mě dostal do toho. Pojď, nice! Ty krávo! Vejna ubí. Tak, už kasarin. Morganu dáme takhle dopředu. Takhle, Elise. Ty vole, Darkman kurva může přijít na ten Discord. Pojď, popy. Ne. Já to mám vyplý, vole, neser mám. Aha. Já to mám, že ho vyplý, protože mám streamovací mod. Kluky na streamu, ty vole, mají TFTčka, protože ty budete... Tak ono ti to jakoby neoznamuje. Ne, dohrál jsem to. A už to dohrál ty kundo, ale už máme 2 minuty streamovat. Kurva. Neboj, za kolik to mám dohraný. Tak ty kundo, tohle je to, myslím. Ona je to dobrou kejšku, jo, já jsem za to kvánčil. Počkej, tak teďka ještě to dobře zavolit. Dobrý, měl boko barely, A ten je zabili. Zabili mě vyjímavé zase. Největší damage dala Poppy. Která to má nejvíc tankovat. Show them what it is to fall. Čete? Mě by se hodil. No. Ale jo. Myslím.
proti, já ještě jdu proti tomu stejnému, co byl proti mě minulé. Uvidíme, jestli to bude fungovat. Když jsem dal na Vayne Infinity Zeč. Ty vole. Nikam on to funguje. On to funguje. It works. Pixel works. Double jsem mu pozal tím flinga. Easy win. Easy win, kámo. Na pána. Já mám proč, hej Martine, jak to máš udělané, aby ti to snímalo lolko, vole. Je to... No ano, jenže vole, jsem vyzkoušel obě dvě z toho, vole, a nezabírá to lolko. Properties, capture specific window, window, League of Legends, League of Legends, UX.exe, League of Legends, pičo. Nebo prostě heru. Do piči, takhle já původně jsem chtěl, aby to snímalo prostě to obraz, prostě to dělám já, tak aby to tam bylo. Jenže to taky nesníma holku, vole. Ono to na to lolko mě jebe. A nebo teďka ať mi padne, ty vole. Pojď ke mně. Ne, aha, já nevybírám první. Lol, to je debil. To je debil. On si vybírá první a vybere... Jak mi to? A debilku. A vole, on si vybere. Tam je Yasuo s Rageblade a Leona s Ragebladem. Co si vybere týpek? Vybere si Leonu s Ragebladem, která je za méně prachu, že jo? To pokud jí potřeboval, tak dobrý, ale... Vlastně no. Kamo, ty si nemůžeš nastavit to? Nemůžeš. Morano, no mi kdo, ty vole, já to dám normálně na tu Morganu, protože to bude moje nový keríčko, ty vole, jakmile jí dostávám. Display capture. Jednu popy a jednu Morganu. No. A! Už jsem na to přišel, vole, víš proč? Protože ono se to překrývalo mezi sebou, ty snáčí. Takže jsem tam dal u toho ten zámek, že aby to bylo hlavní, a už to nepřekrývá. Takže já jdu ještě jednu zkus. Já to jdu ještě jednou rychle zkusit a pak to lívnu a ty se ke mně zase připojíš, že dohráš, ano? Rychle načítaj se ty kundo. Já pěrole tu hamačku. Zase mi vole jojknu, vole dva vejny. A on má taky kartuše. Už jde, aha, to je ten vole s Garen Assassinem. To má Garena Assassina. To má ode mě. No, protože on na něj dal jemu z... Počkej, on si udělal z Garena Assassina. Jo. Nice! Konečně! Jo, aha, a ona to z něj udělal z Assassina, jo. Tak to napřeba. Vidíš tu popy? Ty vole. Tak tohle je jasný. Trade. Čau Vayna. Kde jsem Drake? Jo, nice! Yes! Popy level 3, boys! Kámo, ta Poppy má 3000 HP. To chceš, bra. A ještě tady mám jednu Poppy, ale tu už nemůžu stavit, jo, logicky, když mám můj hlavobuči. Ty vole, já s tebou pěro se stavím na toho draka, kůrňa. Dobrý, já to dám i tak. Tak chill. Draven potahá, vole. Draven mě to má jenom těžko. Já to mi tam ta Edith, tak to dost krásně naběhne. Nám na tu Elise, tak to pěkně, redemption.
Čede, tohle musím vyhrát, jestli tohle nevyhraju. Hej, Čede, jestli tuhle hru nevyhraju, tak půjdu skočit. Jo, nice, kamo, funguje to, it's working. Hej, já potřebuju dva drainy, tak se špiča. Abych aspoň tyhle něco dělal s tím drainem, že jako level 1. Ne, jsi špiča. Draven. Tier 1 Draven je docela na hovno, co si budem. Tak nebuď píša, tak nebuď píša. Hej kámo, tak já jdu lívnout a až to? Tak se odpoj ty. Nebo takhle, ty dolívni ten Discord a až to, tak se zase připoj. Ok. Mluve. Ale... Kámo, tak jsou ty peselí na kruseka. Tak mi pak zavolej. Jestli tohle nebude win pro mě. Cure for fools. Yeah, then blaze, no. A jestli teďka mám vlada od Ravena. Draven. Čede, co to je, Čede? Já nemůžu dostat, vole. Nic. Nemůžu dostat toho Dravena, prosím. Rip Swain. Se nech to oblicat.
XD, Joši, XD. Tohle, klip, jak si ten týpek smál. Klip a pošlete to, vole, TFT montáž. Takže to by bylo asi dneska všechno. Děkuji moc, že jste se, ty vole, podívali na můj, na dnešní stream. Takže mějte se a někdy příště se uvidíme, tak se mějte a čau.